muzikantská krev sa nezamče, že? Mám tady kluky, dva. Adam Tomeček z Hradištovic, 10 rokov, štvrtá třída, veľmi aktivní kluk. Učí nebo chodí do základní umělecké školy v Kyjově, na husle, zpívá, hraje stoli, tenis, říkám to dobře, a florbal ještě. No a zaspívám samozřejmě konečně Verbuň, Čtyři koně ve dvoře, a Až já povandruju, takže Adam Tomeček. Až já půjdu.